Dneska máme poslední trénink na Diega Bramboru. Tak se jdem podívat, jak na něho cvičíme. Jsi připravený? No jo. Tak jdeme do Pardubic na face to face s Diegem a příští týden v pátek máme spolu zápas, takže se těšte. Vyšší teploty 21 až 24 stupňů. Tak za chvilku už budeme v Pardubicích, takže se těším na face to face s Diegem, protože mám pro něj nachystanou takovou pěknou hru. Bude to fackovaná, ale tortilou. Narvaný, tak to má být. Už tam je vzadu. Otoč se. Někdo ti jde. Kamar. Gapa. To jsou největší torty, které jsem sehnal. Samozřejmě, kdyby byly ještě větší ty vole, tak bych byl rád, že jo. Diego je velký. Na velkého Diega velká tortila. Raz, dva, tři, teď! Ano, teď Diego to udělal správně. Jo, tak to bylo krásné. Teď jsem teda 4-3, tuším, že? Raz, dva, tři, teď! Tak, bude to teda srovnáno. Tak, a to bylo odletné ze západního Německa. To vyhraje mlátí rukou. Rukou, pořádnou rukou. Red face. Raz, dva, tři, teď! Čert rukou. Tak, ale to byla krásná, to byla krásná. Tak jsme přijeli tady do Pardubic ve 2 hodiny. Trošku administrativy, tak snad to bude dobrý, no. Dočkáme se možná zítřejšího zápasu, no. Ani se nechci dívat, jak vypadají pokoje, vole. Ty vole, teď vůbec nevím, co se tady děje, vole, protože já to nechápu, co se děje, vole. Jsem totálně jako v píči, vole. Ale třeba za chvilku se to dozvíme. Zeptáme se kolem jdoucích, vole. Ale tam je velký Diego, koukej. Diego! Kotla! Tak, já ti přidám mikrofon, pozdrav. Tak, co to máš teda na ruce? Dneska se nebudeme kočkovat, necháme si to třeba na výhledově. Z boxu rukavice velký nebo malý? V malých rukavicích. Malý. Co? Plus ještě lokty, ale to asi možná tam lokty mají nedonde. No ne, boxovací lokty určitě ne. Ale necháme to fakt klidu. Žádný úraz, zbytečný, teď se zranit lidé. Zítra to všechno si vyříkáte v kleci, já jsem to sám zvědavý. Diego Kotlár a drzý čas! Výborně, už to máme za sebou, tu šaškárnu. A zítra se padou bomby, ty vole. Diego! Ty budeš trpět jako kůň, vole. Budeš pekle, kámo. Já to vím, protože jsou čert, vole. Budou se rozdávat petelice, ty vole. Dneska změníme Diegovi budoucnost. To věří, že chytí, tak se vlastně sákne. Máš lídek, na klídek. Teďka je pauza, to máme ještě tak 25 minut. Klídečku. Ne, dneska to bude jednoduchý, easy. Rutina. Jednička zpátky, tohle je jediný něj hlavě. Ty stejně vidíš, že on zaplatí 20 sekund, když klidně neskůle něco, jo, ale něj v hlavě tohle něj v hlavě. Tohle je tvůj gameplay. Až uvidíš, že nemůže, přidáš za ní. Bum, bum, zabiješ ho. No. Nic jiného. Od side stepuj, jo? Pěkně z dálky, vytáčej ty ramena. Pičo, tak to drží ti nahoře. Na to, Obecně
Urodziłeś się zwycięzcą, nie oszukam przeznaczenia. Rejsi, Mišo! Prostor, Mišo, v klidu! Je to tvoje v klidu, áno! Přidečku, Mišo! Stávej, ale vole! Stávej! Stávej, ty pičo! Stávej, ty šačku! Tohle je všechno! Tohle je všechno! Stávej, vole! Kde si děláš prdel, vole? Staň, ty kariére! A vítězem hlavního zápasu večera se stává Drzý Šéf! Takže bylo to krásné, vynikající. Hej, no mi jezdí, ty vole. Asi jsem přel Ježka, ty pičo. Mám propíchli kolo, vole. Na 10krát, vole. Ty krávo. Prdelí. A kolik je hodin? Jak to řekl úplně přesně, ty vole. Mezi 3. a 4. Kolik? Takže tady máš hodinky, to umí hodin, jak to povím. 3/4. To je dobrý, vole, to je v pohodě, já jsem myslel, že už jsou 3, vole. A naše bagíra je v prdeli, vole. No jo. Jsme tady skejsli. A to kvůli Pavlo, hej, to je kvůli tobě, Pavle, pičo, kdybych tě nevezl dom, pičo, a už jsme dávno doma, vole. Takže to budeš mě drahý, vole, ti říkám.